Kurku, já to jdu nahrávat, to bude prdel. Já mám jedna... Já mám dva killy, vole, jsem první. Já mám jedna tři. Ale to je náhoda, vole, protože já jsem rozehraný z tý bodovaný, vole, už, co jsem hrál. Ty vole, tady si vezmu gridlo, gochu. No a i když, hele, zkusím prvně ink. To je 4 hodiny. 3 čtvrtě teprve, ty 4 nepláš. Až za 15 minut to je ještě času. Vej, jak si čku. No, čekáš už taky na léči energie, věď? Můžeš brát léky, no, za chvilku. Find the biohazard container location. Bar! Biohazard container located. In bar. Mozi. Ten seconds to insertion. Jak hledá toho drona, vole. 5 seconds. Koukáš, jo? Jo, tam čumím přes kytky, vole. Biohazard container located, proceed to its location. Jsou na druhý straně, pičovi jsem v baru, takže to můžeme ubejt. Mafia, ale neriskuju, ale v klidu. Počkej na nás, my ti půjdeme jenom pomoc. Já ti to říkal. Nevadí. Ať to škrá, vole. Zbytečně se zařval. Jak ho hledá furt ten nížil, vole. Už ho našel. Ne, nenašel. Kurva. Mě nahitoval ten parchant, vole. Ty vole, trapka, on mě zabil. Sorry, Fuse. Piči, já mám 5 kill, to si děláš prdel, vole. Já tam vyškolil. Kurva. Inside. Wedding frost trap. Oh, nice. Tak to jo. Vyhráli jsme. Tak to bylo hodně rychlý, to jo. On se dal? No, skoro nic moc teda. Mohlo být lepší.